Za rybama jsem procestoval skoro celý svět a viděl jsem ryby, o kterých jsem dřív neměl ani tušení. Vždycky mě ale hodně zajímalo, jak velké ryby můžou žít u nás doma. Často skryty, schovaný pod vodní kalnou hladinou. Rostou, sílí a přežívají i desítky let bez povšimnutí. Jednoho dne se ale prozradí a tehdy vznikají rybí legendy. Malá, ale krásná krajina. Hluboké lesy a údolí se snoubí s řekami, potoky, jezery i rybníky. Odkaz našich předků. Předali nám lesy plné zvěře, vody plné ryb a přírodu, kterou by nám mohlo závidět mnoho evropských zemí. Sandát obecný. Tajemný dravec a nebojácný rytíř našich vod. Sandát je pro sportovní rybáře jedním z nejcennějších úlovků. Obývá rybníky, přehrady i řeky po celé České republice. Tento dravec je obklopen mnoha legendami. Je 16. června, 5 hodin ráno, a to znamená, že skoro po půl roce půstu můžeme opět na svazové vodě chytat dravce. Hodně jsem se těšil. Jsme v Davli, což je pro mě takový hodně magický místo, protože můj pradědeček tady začínal chytat sumce, a to už je víc než 60 let. Zemřel, když mi byl rok. Říká se, že on mi nakoukal ryby pod peřinku. Dnešním dnem začíná naše velké putování za sandátem. Vltava v okolí Davle byla odjakživa místem pro milovníky všech vodních sportů. Lodičkářů, vodních lyžařů a samozřejmě i rybářů. Jsme kousek od Prahy a údolí Vltavy už tu čaruje. Jakmile takhle to sluníčko vykoukne na ty davelský kopce, má to tu krásnou atmosféru. Na dálku jsem tady před špičkou viděl něco plavat na hladině a bohužel je to teda sandát. Maximálně podle mě ryba ze včerejška. Jsou určitě fajnšmekři, který by si na ní ještě pochutnali. To je fakt čerstvá ryba. Určitě k 80, no. Možná měl smůlu na rybáře, možná padnul na něco jiného, ale důkaz toho, že tady ty obrovský sandáti ještě stále plavou. Kousek od Prahy. Jsme přímo na soutoku Sázavy a Vltavy a přímo tady na té špičce, která je za mnou, tady můj praděda chytával pěkný sumce a sandáty. Prababička mi vždycky vyprávěla, že se děda rozčiloval, že chtěl chytit pěknýho sandáta na rybičku a nakonec ho vždycky chytil na housku. To tu bylo typický a je to typický dodnes. Velký sandáti tu prostě berou na housku, ale já budu chytat přece jenom na vláčku. Sandát je pěkně vychytralá potvora. Je to dravec, který se živí jak mršinama, tak ale dokáže velmi úspěšně lovit a loví i velké ryby. Sázava je obecně dost mělká řeka. Schválně, kolik je pod lodí hloubka. Pustím nástrahu. Teď jsem na dně. Od nástrahy po špičku prutu 1,30 m možná, takže vidíte, fakt mělká. Ale jsou tu občas jamky. Často stačí 30-40 cm, když to spadne a sandát se tam bez problémů může schovávat takhle přes den. No ale stejně je to jenom teorie. Jsou to spíš stovky, tisíce hodů. Oj. Co to bylo? Jak se říká, kdo netrhá, ten nechytá.
Když vydržíte a dáte řece, tak vám řeka dá zpátky. Malinká rybka, ale podle kopance to bude první sandátek. Takhle, první sandát to je, ale řeknu, že není úplně sportovně chycený. Nádherná ryba, jak malej tygr pod vodou. Překrásně žíhovaná, bílostříbrný bříško a zlatavý hřbet černýma pruhama tmavejma. To žíhování má vlastně i na hřbetní ploutvy a všude na ostatních ploutvích. Má veliký oči, perfektně vidí v noci. Tak je teplo, dám ho zpátky. Vysoko nad řekou Sázavou ční několik chat místních domorodců. Jednou z nich je chata pana Pohorského, který zde strávil většinu svého života. Nazdar, trhač. Teď já mám taky pejsky. Toho druhýho kousni. 90 let tady ta chatička má. To právě byla ta řeka ještě úplně jiná než teď, to nebyla Vranská přehrada. Tady pod náma byla louka, byla tráva a pak koryto staré řeky 30-40 metrů. Jo, široký to bylo. A pak byla už zase tráva. Máte pocit, že tu je dneska víc ryb, nebo že historicky to bylo víc ryb? Historicky tady bylo opravdu víc ryb a větší množství druhů. Než začala ta sklárna tady tu vodu kazit za komunistů, tak tady byly parmy. Dneska jsou tu plotičky, ale tenkrát tady byly plotice. Jo. Podoustve, tloušti jak polena. Historicky se tu chytali velký sandáti. Co dneska? Pak se tady sandáti skoro nechytali. Svýho času to vypadalo jako, že zmizeli. Loni, jak jsem chytil sandáta, to bylo, já nevím, po nějakých 10 letech. A teď se zase chytají. Soused tamhle naproti chytil 92 a pak říkali, tady jezdí takový porybnej a ten chytil snad přes metr. Takže jsou tady a začínají jich být víc. Když se kouknu do té své krabičky, tak občas mám pocit, že to je jak hračkářství pro dospělí. Různý nástrahy, různých barev a velikostí. Chce to ale zkoušet, no. Někdy můžete házet hodinu, 2 do jednoho místa, pak stačí vyměnit nástrahu a prvním hodem chytíte životní rybu. Tak teď to bude tenhle ten červík. Nádherný sandát na takhle malou řeku. 75. Mám hroznou radost téhletý ryby. Když chytáte na takhle malý řece a chytíte už takovouhle rybu, je to, jak kdybyste chytil na nějakém obrovském jezeře metrovýho sandáta. Úchvatný rytíř z Lubin, jak se v něm takhle odráží to sluníčko podvečerní, úplně zlatý. Má nádhernou takovou netypickou černou skvrnu na hlavě. Jak ho jednou chytíte na Sázavě, poznáte, že je to on. Když tohohle sandáta pustíte a vypluje vám z ruky, pak ho někdy chytíte ještě jednou nebo někdo jiný a říkáte si, to pouštění ryb má prostě smysl. Protože se s tou rybou setkám ještě někdy. Děkuju moc. A pak, že v Sázavě nejsou velký sandáti. Řeka je jako krásná žena. Každá má své kouzlo i tajemství. Dokáže vás uhranout, potěšit i zklamat. Život bez nich by ale byl pustý. Voda, na kterou teď jedeme, mě láká dlouhý roky. Je hrozně uživná,
plná rybiček. Candáty jsem tam nikdy nechytal, ale právě protože je takhle úživná, tak si myslím, že by to mohla být správná volba. Tady vlastně široko daleko, kde jsme, je normálně voda. Podle mě šla dolů tak 2 metry. Úplně krásná voda to není, ale jestli by někde mohly být obrovský candáti, tak tady. Vodní nádrž Újezd, které se říká také Kyjice, leží na řece Bílině. Přehrada byla dostavěna roku 1981 a je dosud nejmladší přehradou v povodí Ohře. Tady ty boky, to je katastrofa. Jo, je to tam. Zlatá babeta, 2 teleskopický pruty. Jako nástrahy tady mám krásné plotice a perlíny, ukázkové velikosti. Lepší by byly oukleje, ale to jsem teď bohužel nesehnal. Jsme úplně na středu vody, kde historicky vedla stará cesta, na kterou teď se dají maximálně ptáci. Podle mě jedno stop míst na téhletý vodě. Nízký stav vody obnažil starou cestu, která historicky spojovala vesnice, které musely ustoupit stavbě přehrady. Kolem cesty je tvrdé kamenité dno a všudy přítomný ptačí trus je lákadlem pro drobné rybky, potravu candátů. Candát je hodně opatrná a mazaná ryba. Někdy stačí jenom trošku odporu, candát to hned pouští. Někdy to samozřejmě rozjede i přes povolenou brzdu. Jsou rybáři, kteří tak chytají, ale já rád chytám najemno, takže si uvážu takhle gumičku a vlasec vlastně jenom jemně zachytím pod tu gumičku. Candát zabere, vyrazí to z té gumičky a na konci mám policajta s chemickým světýlkem. To se rozjede po hladině, díky světýlku vlastně vidím směr, kam ta ryba jede. No a buď je to candát nebo jiný dravec. Jednoduchý, ale funkční. Říká se, že candáti jsou noční dravci, ale popravdě jsem chytil candáty ráno, i v pravý poledne, odpoledne. Je to určitě způsobený lokalitou, technikou rybolovu, jestli chytáte vláčku s umělýma nástrahama, s mrtvou rybkou nebo s živou rybkou. Počasím 100%, ale určitě je to i kus od kusu, protože některý candáti jsou lovci, jsou to aktivní ryby, který rádi rybky pronásledují a pak jsou sběrači, což jsou ryby, které dají přednost spíš mršině. To jsou často ty nejpěknější, největší ryby. Když by se nějakému takovému chtělo zabrat. První noc 0. Všechno přemrzlý, ryby přemrzlý asi taky. Nevím, no. Ještě se ukazuje všude spousty rybiček, ale takhle, jak jsou ty první mrazy, tak to většinou bývá dobrý. Uvidíme. Chytit velkého candáta není snadné. Podzim a zima jsou ale tím správným obdobím, kdy jdou chytit i trofejní candáti přes 90 cm. Vystřelilo to, ale ne, vypadá to, že jo. Ještě se to hejbe. Pokud to není teda rybička už jenom. Zkusím. Ne. Záběr to byl, krásně se to našponovalo, pustilo, ale musím říct, že jsem tady z toho celkem spruzelý. Ráno jeden záběr od sandáta, pak mi to ukousla štika, ani nevím jak velká. Hned po záběru cvaka byla pryč. A od té doby tady sedím v ptačím trusu a koukám na nehybný pruty. Přitom nejhorší je, že vím, že tady ty velké ryby jsou. Jestli dělám něco špatně, nebo jestli není jenom jejich čas, těžko říct. Je tam.
tam ryba. Ta malinká štička. Do té velké štiky ještě to hodně chybí, ale první ryba na téhle vodě je krásná. Jakub nepřestává doufat, že záběr od Candáta je pouhou otázkou času. Nazdar. Času už ale moc nezbývá. Konečně záběr. Minimální odpor, vlastně žádný odpor. Vypadá to, že to zase pustila. Jsem zvědavý, jestli bude kouslá ta rybka. Rybka tam není, za to je tam kapesníček. V téhle vodě jsem dal 2 večery a 2 rána. Dala mi teda těžce na frak. Odjíždím nerad. No, pořád jsem přesvědčený, že tady ty velké ryby jsou, ale jedeme dál. Candát se jako dravec projevuje už jako malá rybka. Nemilosrdně požírá své menší kolegy a v potravní konkurenci se snaží růst rychleji než jeho vlastní bratři a sestry. Chová se tak velmi podobně jako malé štiky. Další pátrání po velkých candátech nás vede na Moravu. Nacházíme se v oblasti Pálavských jezer a řeky Dyje. Martin Gutman je Jakubův dlouholetý kamarád a znalec místních vod. Nejkrásnější a nejlepší lužní lesy, které kdy byly na světě. Prostě ta voda tady je, musíme se s ní naučit žít a budeme tady součástí její, ale prostě nic krásnějšího nebylo. Život pod Pálavou, kromě komárů, byl nejkrásnější, co byl. Kdyby si se, Martine, šel na Candáty, kam by si šel? Volil bych přehradu spíše spodní část, ale jelikož Candáti opravdu jsou méně aktivní a co mám zprávy, tak bych volil spíše důle směr Bulhary, Kladna a tam bych vyzkoušel. Tady řeka Dyje opouští Pálavský jezera. Jsme vlastně na hájném úseku od vrat až po most, což je zhruba nějakých 100-150 metrů. Tady nějaký candát bude určitě, ale tady se chytat nesmí. Naše cesta začíná od mostu dolů. Směrem lužní lesy, soutok s Moravou a tam někde budeme hledat candáty. Dneska jsem to moc nedal. Přijeli jsme v vodě hodně pozdě. Tam tak 2 hoďky a zatím 1 drbanec. Ale na zítřek se těším. Mám před sebou celý den u řeky. A to je vždycky paráda i bez ryby. Počasí mi teda dneska bohužel vůbec nepřeje. Je sice krásně, ale oproti včerejšku fouká strašný vítr. Takže vždycky po náhozu mi ta šňůra udělá obrovský pytel a být v kontaktu s nástrahou a vlastně tak cítit hned ten záběr. Ten ťukanec je hrozně těžký. Candát je opravdu ryba, která se nenechá bohužel přelstít jen tak na něco. Je to mrchožrout, ale zároveň je dravec a loví v noci, ale i ve dne. Takže si člověk musí vybrat. Já jsem vzal nějaký woblery. Přes noc chci zkusit takovýhle napodobeniny ouklejek. Tady nejčastější kořist candáta. Je to wobbler, který jde těsně pod hladinou. Ale teď přes den, kdy jsou candáti spíš v dírách ve větší hloubce, tak zase napodobenina oukleje, ale různé barvy. Takže teď si vyberte. Zatížím ji
jigovou hlavičkou, to háček vlastně s olůvkem, takhle to na to napíchnu a budu s tím skákat pod ně. Rád chytám lehčí hlavy, ale doopravdy dneska fučí hrozně moc, tak abych s tou nástrojou byl aspoň trošku v kontaktu, tak 10 gramů takhle no. Někdy funguje spíš přirozenější barva, někdy trošku agresivnější. Je to s sandátama věda. Kdyby si dali k snídani rohlíky s úherákem jako já, život by byl výrazně jednodušší. Je tam sandát. Ne, tyjo, štika. Štika, štika, štika. Sandáta se vyklubala malá tlustá štika. Tady až bude mít metr, tak bude mít 10 kg. Tak ji vrátíme do vody a třeba nám dopřeje i sandáta. Tak si plav. Jakub prochází řeku, mění nástrahy a snaží se prochytávat všechna zákoutí, kde by se mohl velký sandát ukrývat. Zatím mu ale štěstí nepřeje. Tyhle podvečerní chvíle miluju. Nádherný. Poslední paprsky sluníčka. Stejně to zvláštní. V létě tady cyklostezky plný turistů i rybářů a pak přijde říjen, listopad, prosinec a celou řeku mám pro sebe. Za celý den jsem tu nepotkal jedinýho rybáře. Ne, že by to bralo, ale je tu krásný. Den u řeky Dyje byl neúspěšný, ale přesto krásný. Příroda se nutit nedá a tak raději přejíždíme na novou lokalitu. Vstávali jsme už na 5. ráno, jenže Orlík nás překvapil mlhou, samozřejmě podzemní, která je tu typická. Taková mlha, že jsme vyjeli na vodu a vůbec jsme nevěděli, kde jsme. Jak se říká, že ta mlha jde kráje, tak to tady je. A nevidíte ani kam názujete, takže slyšíte jenom cink, břeh. Takže teď je 7:45 a mlha opadává teprve. Takže jdeme házet. Miluju chytání sandátů takhle na podzim. Je tu konečně klid a můžeme se věnovat rybám. Sandátí miminko, ale počítá se. Tady se podívejte, klovlej od nějakého dravce, zora, ale přežije to. Jakmile tu gumu nahodím, snažím se vždycky co nejblíž ke břehu, tak ji vlastně nechávám úplně pomalinku propadávat tím sloupcem. A ta guma, ten ocásek pěkně takhle se mihotá. A jakmile ta guma dopadne na dno, tak jenom trošku navinu, pocuknu a ta guma zase začne propadávat, protože ji táhnu svahem vlastně dolů. Takže pořád do větší hloubky. A někde mezi těmi 8-10 metrama se zastavím a nahodím znovu. Pěkný sandátek. To už vypadá i jako sandát. Parádní. Ne, nadarmo se mi říká prohovaný rytíři. Z sandáta mají ryby strach. To jako když jsou v okouní někde a objeví se velký sandát, tak ty mizej rychlostí světla. Příroda tady vyvinula něco naprosto dokonalého. Když se podíváte do tlamy sandáta, tak tam najdete takzvaný psí zuby. 2 špičáky dole a 2 špičáky nahoře. Podle nich občas můžete poznat na gumě i na rybičce, jak ten sandát byl veliký. Jaký zářezy ty zuby v nástraze nechají. Lov nadále. Podzimní paprsky slunce se příchodu zimy brání jak mohou. Z pošmourného mlžného rána se stává parádní den.
orlické stráně hrají všemi barvami, ale je cítit, že příroda se pomalu, ale jistě připravuje na příchod zimy. Po řece Otavě se dostáváme až k hradu Zvíkov. Pěkná ryba. Zvědavej. No, to je těžká ryba. Tyjo, to bude sumec podle mě. Tyjo. Jsem cítil to kopnutí do toho. Je to sumec. To by snad nebyl ani Zvíkov, kdybych tady sumce nechytil. Ale nádherný den, krásný chytání. Začali jsme v mlze, že se dala pomalu krájet. Teď nádherný azuro. Tak čau. Okounek a něco se o něj pokoušel. Sandát nebo štika ho vzala. Měl štěstí. Dravec, který mi dneska chyběl, okoun. Či povolím, aby to být štika. Záběr přišel úplně od kraje. Jsou tam větvičky. Jo, a pěkná štika. No, pěkný výskoky. A to vezmu radši podběrák. Tak, je tam. A skýtání sandátů se stává celkem velmi slušný den s různýma dravcema. Okoun, sandát, štika, sumec. Den jako malovaný. No, měl jsem kliku. Má to v tlamě, neukousla mi to. Tak, to byl, přátelé, to doma radši ani nezkoušejte tohle. To bylo profesionální vyháčkování, včetně puštění do podběráku. Den jako malovaný a ještě berou ryby, přátelé. Tohle se stává jednou za 100 let. Pomalu se blížíme na soutok Slomnicí, říčky. Všechno už úplně na suchu. Teď jsme na korytě. Někde je 70 cm vody, ale jsou tu díry, které mají 3 metry. A hodně lidí se toho bojí, myslí si, že ty ryby se jdou kompletně všechny dolů, ale není to tak. A málo kdo by čekal, že tady nějaké ryby zbyly a jsou za takovýhle stavu, ale v těch dírách právě jsou a jdou tu chytit ty pěkný sandáky. Jo, jsou tady. Ne, že ne. Krásný sandát. Mám radost, že se tady povedl. Podívejte se. Nádherná ryba. Jak hraje všema barvama na podzim. Přesně jak ten list. Parádní rozloučení s Orlickou přehradou. To nádherný den, kdy se povedl okoun, štika, sumec i ten sandát. Vrátíme ho vodě, ať může v klidu růst a vrátíme se sem, až bude mít ten bájný metr. Loučíme se s Orlickou přehradou a putujeme dál po stopách velkých sandátů. Nákup jízdenky bude pro mě velký zážitek, protože jsem se přestěhoval mimo Prahu. A jízdenku jsem si nakupoval od študáckých dob. Jízdenku mám a jedeme do centra dění. První to zkusíme na náplavce, takže jedeme na Karlák. Jako kluci jsme se v metru hodně navyváděli. To jsme ještě jezdili po prdeli dolů. Dneska by to bolelo. Koukám, udělali tu změny. Tady je to zrovna dobrý u těch lodí. Jak jsou naplaveniny, listí, stromy, pod tím by se mohli schovávat. Každopádně má to kouzlo, co? Ta Vltava v centru Prahy.
Musí tu být obrovský ryby, je to podceňovaný, ale je otázka, za jak dlouho to tu člověk dokáže přečíst a za jak dlouho je pak schopný ty ryby chytit. Dobrý den, to je kapra nebo dravce nějaký? Dravce, přívlač, zkoušel úplně všecko. Kukuřici, housku, žížaly, tohle, ani záběr. Ale to sumci tu šli, ale. Jo, šli, já jsem chytil taky na woblery. Chytání takhle v centru Prahy není úplně pro každýho, protože těch hluků, zvuků, pachů, lidí, kteří kolem vás chodí, to je neskutečný. Na druhou stranu má to nezaměnitelný kouzlo. A každá ryba v centru Prahy, když se podaří, tak je super. No tak tohle je řádný hovado. Přátelé, ve Vltavě chytíte to opravdu hodně věcí. Rybářské kalhoty, kdo jste je ztratil, budou tady na Výtoni pod Železňákem. Jsem celkem rád, že jsem s něma nevytáhl i toho frajera. Tedy asi někde u pilířů. Pražská Vltava není běžnou rybářskou destinací. Když máte ale den volna, je hezké vzít si prut a jít na rybářskou procházku Prahou. Možná budete překvapeni, kolik zážitků a přírodních krás vám centrum Prahy nabídne. Když to neteče, člověk si musí umět pomoct. Pohled na Vltavu ze břehu zná asi každý. Pan kapitán Rusňák ho zná ale úplně jinak. Jaký to je pocit jezdit pod Karlovým mostem? Je to úžasný pohled, stejně objevný a překvapivý, jako je pohled z letadla. Jste v těsné blízkosti pilířů, vidíte kamenické značky, vidíte mocnost těch pilířů, který mají plochu 180 metrů čtverečních. To si člověk, když prochází po mostě, třeba ani neuvědomí. Člověk jenom žasne nad tím, jak to ve 14. století Petr Padléř a stavitele, které si Karel IV. Pozval, dokázali postavit. My bychom dneska měli problém, aby jsme ho byli schopni podobnou technologií opravit. No a teď jsme přímo pod Juditiným mostem. To je nejstarší takhle volně přístupná románská památka tady v centru Prahy. Kapříci jakoby to tušili, takže si takhle na exkluzivním místě užívají zimování tady na Vltavě pod Karlovým mostem. Staroměstský jez patří opravdu mezi ty nejstarší. První písemné zmínky jsou z roku 1230 a dále. Tady máme naprosto unikátní příležitost vidět původní konstrukci. Jsou to obrovské jihočeské duby, hluboko zaberaněné v tomhletom místě do vltavského dna, jeden vedle druhého. Na nich tak jsou načepovány mohutné dubové trámce. Tenhle ten rošt je zatížen zhruba metr krát 20 cm vysokými žulovými bloky, které sem byly dopraveny z povltavských Romů. Nádherná stará vodní stavba, která měla zásadní vliv na oba dva vltavské břehy tady v centru. Ať už s rybářským prutem nebo bez, je procházka kolem pražské Vltavy velkým zážitkem. Úchvatná architektura i řeka, která se zanedlouho zasnoubí s řekou Labe. Candáti jsou hejnové ryby. Čím jsou ale větší, tím menší hejna vytváří. Velký candát je nesmírně zvídavá, ale také opatrná ryba. Jeho hlavní zbraní jsou oči, které prohlédnou skoro každou lest. Je vidět, už je tady zima. Dny jsou kratší, příroda je smutná, jak opadalo to listí, ale je to jedno z nejlepších období na candáty. Začínáme na středním toku Labe kolem Mělníku. Strategie. Máme s sebou dva bouty, jeden pro mě, jeden pro Martina s kamerou. Tady nasedneme, druhý auto jsme si nechali o pár kilometrů níž. Celý den strávíme vlastně driftováním tohohle úseku, pak všechno harampádí naložíme zpátky do auta,
sjedeme o úsek níž. A uvidíme, kam až nás cesta za Candátem na Labi zavane. Na té řece bude zima jak v ruském filmu. Zkusím nejdřív přírodní barvy, takovouhle hnědozelenou. Candát je opravdu hodně náladová ryba. Často to je tak, že můžete házet celý den a nic. Pak přijdete druhý den, něco se změní a najednou prostě, jak kdyby se candáti znovu přistěhovali. Musím dát chvíli pauzu. Zmrzlé jak medvědí kulky, musím říct. Mám pětky neoprany, silný ponožky, ale teplo vypadá jinak. No, ty prsty vůbec necítím teda. Skoro zatím žádná sláva. Nevím, čím to je. Možná zkusím trošku níž, hlubší úsek a uvidíme, co udělá noc. Snažím se prohazovat tady ty kamenné břehy. Pode mnou může být tak metr a půl vody. Ty kamenné břehy jsou zajímavý, mohly by tu stát rybičky a u nich i candáti. Je to takový házení do tmy, no. A můžete jenom doufat, že tam někde ve tmě ten candát stojí. Teď jsem to dokonce trefil i na břeh. Ale dobrý. Velký candát, velký candát, krásný candát. Tyjo, to je candát. Nádherná ryba. To je candát jako tele. Je tam. Tyjo, ten je nádherný. Ten je nádherný. Ty brďo. Tak to bylo o fůz, přátelé. To bylo o fůz. Mamo. Mají hroznou sílu, ty velký candáti. Děkuji, svatý Péťo. Zase se prostě ukazuje, že když dáte vodě, voda vám dá zpátky. Budete prostě trpět, budete mrznout, u vody nepotkáte živáčka, ale když si to vytrpíte, tak ta energie se prostě vždycky vrátí a vrátí se v takovýmhle nádherným, jak se říká, Cčku. Děkuju moc. Na to vinku. Tak. Přátelé, tak myslím si, že tohle bylo hodně stylový rozloučení s sandátem z Labe. Jsem fakt nadšený. Nádhera. 12 hodin na vodě dneska. Nohy v podstatě necítím. Teď se rychle zahřát v autě, přetopit, vytopit, osušit věci a ještě dneska si přejdu na nový úsek. Ať ráno nestrácíme čas. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se vyspínkám? Velmi dobře. No hlavně si moc chce do těch prsaček opět dneska. Úplně nožičky se na to těší. Už jim to chybí.
Ale nefouká, je to dobrý. Aspoň, že tak. Ale nechce se mi z toho spacáku. Nechce se mi. No ale sauta rybu nechytíme. Mají něco do sebe tady ty pramičky. Prostě to patří k našim vodám. Jakmile je vidíte, tak prostě víte, že jsou to rybáři. Vždycky mám radost, když je někde vidím. Žádný silný motory, jenom zvuk vrzajících vesel. Klasika. Krásný sandát z nového úseku, mám radost. Kámo, tam je hloubka. No tohle přesně miluju. Prostě přijdete a třetím hodem zapřáhnete rybu. Přímo za mnou je vtok do Žernosecké pískovny. Pocitově pro mě přesně z tohohle místa se už jedná o spodní úsek Labe. Jedno z těch legendárních míst na Labi. Tady se historicky chytilo doopravdy hodně pěkných sandátů, štik, sumců, kaprů. Vyhlášené místo. Po těch letech vím, že sandát vás může překvapit úplně všude. Jediný, co pomáhá, jsou prostě prutohodiny a zkoušet. Někdy vás ty ryby překvapí v místě, kde byste nikdy nečekali. Pěkná ryba, pěkná ryba. Pěkný sandát. Nádherný, jak vždycky vstyčí tu ploutev, ne? To je prostě největší pecka. Bomba. Nádherná ryba. Myslím si tak kolem 70. Sandát je prostě jedna z našich nejkrásnějších ryb. Já mám teda problém, že pro mě každá ryba je krásná, ale když se na něj podíváte, jakým tajemným způsobem žije, kdy často prostě můžete chytat celý dny, víte, že ty sandáti tam jsou a prostě to nevezme. Pozdravuj hlubiny. Tady jsou prostě nějaký agresivní. Veliký. Krásný sandát. Hlavně ho teď nepůjde. Ještě musím. Přátelé, tak tohle je splněný labský sen. Sandáci, myslím si, že 90. Co tomu říkáte? Masakr. Tohle je prostě nádhera, že tyhle ty ryby ještě máme ve vodě. Naučili jsme se pouštět kapry, naučili jsme se pouštět velký sumce, pouštějme sandáty, když to za to stojí. Podívejte se, takovýhle sandáty nám může závidět celý svět, že je tady máme.
brutál. Každému bych ho přál, přátelé. Normálně, kdybych s ním byl u břehu, skočím s ním do vody a budu plavat jako kdysi dávno za mlada. Nádhera. Děkuju, svatý Péťo. Lapský sen splněn. Pešáku, strašně moc ti děkuju. Děkuju. Stálo to za to. Přes Střekov jsem na boutu ještě nikdy nejel, ale všechno musí být jednou premiéra. Když to může jet 50metrová loď, tak já metrovej taky. Už to frčí. Netrvalo dlouho a jsme o dobrých 5 metrů dole. Možná už je víc. No a vlastně Střekovem začíná úplně jiný svět. Svět proudů. Jiný Labe. Takový jsme ještě neviděli. Oproti tomu hornímu toku, tak tady nám přibylo pěkných pár koní v beliboutu. Frčíme pěkně rychle. Skoro nejde poznat, že se blížíme k ústí. Rybaření v zimě a ještě na vodě v podivném nafukovacím kruhu je pouze pro otrlé. Ale své kouzlo to má. Prolezlej zimou, prsty na nohách ani necítím soplu u nosu. Když takhle vylezete z vody po celém na tom boutu, tak máte 100 chutí jet domů, na všechno se vykašlat, ať si ryby trhnou ploutví. A hlavně, když to rybářsky moc za to nestojí, ale když tu velkou rybu chcete chytit, tak prostě to musíte odmakat, odřít. Jinak by ji chytil každý. Vánoce jsou tady, ani stromeček jsem nestačil ukrášlit. Bout mám ozdobený teda slušně. Před sebou máme poslední úsek řeky Labe a tak i poslední část našeho putování za Candáty. Vítají nás děčínské proudy a pomalu, ale jistě se dostáváme do míst, kde se z řeky Labe stane již brzy řeka Elbe. Zima na ty ruce. Když se zahřívá člověk, tak chvíli sněží, chvíli prší. Máte úplně skřehlý prsty. Těžký chytání tady v tom proudu. Jak rád používám gumy s lehkýma hlavičkama, aby to pomalu propadávalo, tak tady, jak ten proud letí, těžký udržet kontakt s tou nástrahou. Zkusím pak odpoledne a v noci najít nějaký rozhraní mezi tišinama a proudem a změnit nástrahu na wobblery. No, na rybách jsem chytil hodně, ale kufr ještě ne. Tak buď to je plný peněz a nebo budu volat kriminálku. Takový krásný úlovek, přátelé. Se podíváme. A pozor, pozor, to bude velký. Vypadá to na stříbrňáka, na stříbrního úhoře. Kdybyste náhodou hledali sprchu, anebo kufr, hledejte ho tady v Děčíně u mostu, jo? A spěchejte, ať ho neveme velká voda. Cesta za metrovým Candátem mě dovedla na mnoho krásných míst a nakonec jsme skončili tady, na úplném konci České republiky. Za mnou hučí Kamenice
jedno z těch nejvýznamnějších rybářských míst na Labi, domov lososů. Do toho metrového candáta chyběl už jenom kousek, ale třeba se ho někdy dočkám a nebo mě fotku metrového candáta pošlete vy. Chytit velkého candáta fakt není legrace, musíte potom šlapat, chodit tisíce hodů, většinou neúspěchy, ale pak když to přijde, tak je to pecka a máte na co vzpomínat. No a i když se nedaří, a to se nedaří často, podívejte se kolem na tu krásu. Máme tak nádhernou přírodu v České republice a ještě tolik příběhů o dobrodružství, který musíme zažít.